Zdarec lidi, tady Wolf a já vás vítám u 95. dílu z 5. série Minecraftu. Dnes budeme dělat tamhle na tom monumentu, uděláme z toho farmu, ne ty guardiany. A já jsem tady trošičku hrál za kamerou. Jednak jsem přesunul konduit pod střed, plus minus. Druhak jsem tady trošičku zkoušel farmit tamhle zombíky, ty utopený. Ale bohužel mi nic nepadlo, kdyby mi padnul ten trojhzubec, bylo by to fajn, ale padla mi jenom jedna Nautilus šela, takže bohužel. A my máme tamhle monument, tenhle máme vymlácený a ještě máme jeden tamhle, oni jsou tady tři, jo, tamhle, jo, tam je taky, jinak jsem ještě osvětlil tenhle ostrov. Máme tady tři, protože já jsem předtím ukázal špatně mapu. Já jsem totiž ukazoval minule tenhle, ale ve skutečnosti jsme u tohohle, tady i u toho ostrůvku, a vlastně pak tady jsou ty další dva. Takže to je k tomu. A my teda jdeme na to. Co si sebou vezmu teďkon aktuálně? Jsou nějaký šalkry. Budu potřebovat dirt a sklo zatím. Kolik máme toho skla? Já ho budu potřebovat hodně, no. Uvidíme. Takže fajn. A ještě si vezmu s sebou tady nějaký kamení. A mám za to, že budeme potom potřebovat vypíct nějaký ty houby. Kolik jich máme? Tři. A tam ještě jsou další vevnitř. Ale vlastně já nebudu potřebovat hned, takže to si ještě... No každopádně ty šutry si s sebou vezmem. A aktuálně jdeme sem k tý, k tomu monumentu. A tady budeme potřebovat použít. Já jsem si mohl vzít rovnou nějaký kamení k sobě. No, děkuju za hitnutí, ale vůbec mi to nevadí. Tak, tady si uděláme takhle platformu. Kurňa, tohle vůbec nechci. Tak, hele, chlapci, víte co, já jdu tady nahoru. Proč se to laguje? Ať na mě nemůžete, jo? A to bude trošičku bolet asi teďkon. Tak, každopádně. Tady máme základní platformu. A když si vytáhnu papír, tak teďkon potřebuji ty kameny. A tady máme vstup do toho monumentu. Tamhle ten konduit, jo, ten jsem udělal pod to. A vlastně ta farma je širší než delší, jo. Já bych asi teoreticky klidně mohl udělat jakoby... No nic, každopádně, teďkon. Mě tady docela štvou ty guardiani, takže doufám, že to tady přežiju. Každopádně to, co musíme udělat, je, že půjdeme... Ačka, asi sem budu muset dát i to sklo, protože to budu asi sebou trošičku potřebovat. Dáme si... Kurňa, oni mě tady fakt žerou. To není dobrý. Tak, potřebuji jít teďkon. No jasně. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14 bloků sem. Kurník, to se fakt dělá blbě, když jsou tady ty guardiani. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, dobrý. A tady bude stěna. Jo, uděláme ji takhle dva vysokou. To samý bude takhle na druhou stranu. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, tak tady dáme zase stěnu a teď jdeme na šířku. Ono to je, ale je to trošičku menší než ten monument samotný. Ale teďkon potřebujeme jít tady. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 13, 12, 13, 14, 15, 16.
a pak bude na 17 tím stěna. Tak. To samý. Zase těch 16 bude takhle. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, boom. Ní, o to sklo bych nechtěl teďkom přijít. Takhle. To sklo jsem vypek hodně. Tak. A vlastně tady bude teďkom plošina, ta bude jenom pracovní, proto je z líny, aby to bylo lehce odkopatelný potom. A vlastně tady tím směrem potom bude kanál, který bude splavovat ty Guardiany. Já bych ho mohl mít i na druhou stranu, ale udělám to asi tak přesně podle toho návodu, podle kterého vlastně stavím tuhle farmu. Po případě dám do popisku odkaz na video a je to od nějakého Kupfan 135, anglický autor na YouTube. Já ho neznám jakoby moc, já ho znám jenom takhle díky té farmě. A to, co potřebuju teďkon udělat, je, že to tady pěkně celý vyplním, jo, a obeženu to tou stěnou, takže to si dáme ve střihu, protože replay mod stále ještě není a je to asi to nejlepší, co teďkon můžu, netrefíš udělat, trefil. Dobrý, takže ozvu se, až to bude hotový. Tak. Plošinu máme hotovou. Máme hotovou i první zeď, ta se bude postupně zvyšovat. Aktuálně teda sklo můžu uklidit. Tady ty šalkry si můžu vzít k sobě. A teďkom přijde ta sranda. Tady jsem schválně vynechal 4 bloky. A jenom ještě doplním, že vlastně ten uživatel, nevím jestli to je Angličan, jenom je prostě anglicky mluvící ten, podle kterého dělám ten tutoriál, jo, jen aby třeba, kdyby ho někdo znal, tak aby mě tady hned nesepral v komentářích, hej, dítě je to, já nevím, Američan, ne Angličan, takže prostě jenom je anglicky mluvící, tak. Jinak vyšel další pre-release verze Optifine, takže teď je to verze pre-release 13, teď koncem jí updateoval, protože když jsem to tady stavil, tak se mi zdálo, že to trochu laguje. A my si musíme dojít teďkom pro jiný šalkry. A já nebudu potřebovat tu hlínu, to sklo si ještě nechám. Budu potřebovat fence gatey. A ještě s kyblíkama. Ale lávový ještě ne. Počkej. Tady, budu potřebovat tyhle ty s tou vodou. Nějakou hlínu, kam jsem ji zakradal, já jsem ji uklidil. Nějakou hlínu si vezmu sebou, aspoň jako podpůrný bloky, ale hlavní bude teďkon toto. Tohle si vlastně můžu vzít celý sebou a nepotřebuju to řešit. A jdeme aktuálně tady poskládat ty fence. Já bych mohl mít jakoby to sběrný místo na tamtu stranu. Ale budu to mít na tuhle, protože to je úplně jedno. Támhle ten portál budu potom rušit a tady to bude stejně dolů. Pod vodu a pravděpodobně ještě pod dno. A tam si uděláme vlastně zabíjecí jako sbírací místnost a uděláme si portál rovnou tam dole. Takže, teďkon potřebuju dát 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 ve 4 řadách. 7, 8 a toto všechno pootvírat, protože to bude fungovat, sakra, bude to fungovat tak, že tady budou proudy vody a fence gatey jsou zatím jediný pořádný bloky, který jsou na tohle ideální. Možná by šly asi ještě páčky, ale ty. Tohle nepotřebuju. Hele, sakra, furt tady jsou nějaký lagy. Já jsem povypínal i nějaký věci na pozadí, každopádně FPSka v pohodě, ale občas to lagne. Nevadí. Tak, tohle máme tak začátek. A teďkon tady všude dáme vodu. Takže já až tady budu mít
tohle to celý zaplavený, tak se zase uvidíme. Všude tu máme vodu a jdeme pokračovat tady s těma fencema, protože teď půjdu tady. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Myslím, že 8. Protože když dám vodu sem, tak by to mělo stýct až sem. Respektive 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Jo, vychází to. A tady si dáme podpůrný blok. Já si tady dám ještě jeden blok dolů, abych tam mohl vyskočit. Respektive můžu dát sem a dáme to takhle a 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 a tady to je. No a teďkon to všechno zase pootvíráme. A v podstatě tady uděláme z těch fencí další plošinu, na kterou já budu moct dát vodu. A oni vlastně ty guardiani pomocí bublinek ze spoda vylítnou sem, pak je to splaví do tohohle kanálu a tady do trubky. A ta trubka je potom zabije. Takže já tady doplním tohleto patro a vlastně to samý bude i tady na druhé straně. Tak zatím to vypadá takto. Máme první část, ještě nás čeká jednou, dvakrát, třikrát a v podstatě teďkon, kurně proč mačkám furt F2 místo dvojky, teďkon si dáme vlastně, počkej, ty nejseš otevřená, tak, tady fence gatey a v podstatě půjdeme to samý, ale o blok vejš a já bych tady teoreticky mohl zase vylejt vodu, což asi udělám, protože potom se mi to bude asi líp zvedat, no, takže 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, jako, nevím, jestli je ta voda úplně nutná tam dávat už teďkon, každopádně ono potom je blbý, že na těch fencích nemůžu stát, respektive můžu, vlastně můžu, takže vlastně pak bude, já si je dám asi takhle, postavím si to všechno, a vlastně povotvírám si to až potom, abych po nich mohl chodit, jenže já počkej, já můžu chodit i takhle krásně po nich, tak to je v pohodě, to uděláme jednoduše a vlastně tady to půjde zasejt, prosím, no tak takhle v podstatě to samý, co jsem udělal tamhle, tak bude tady akorát o blok vejš. Pak to bude tady o blok vejš a tady o blok vejš. A až to bude, tak se uvidíme. Fencegatey teďkon nějakou dobu nechci vidět, protože pár jsem jich teďkon položil. A vypadá to teďkon takhle. Zatím jsou teda všechny zavřený, abych potom mohl chodit. Protože my ještě budeme muset udělat jednu věc. Za prvý, zvýšit zeď okolo. A za druhý, když já si to tady pozavírám, abych to mohl projít, tak vlastně na ty fencegatey budeme dávat vodu. Jo? Rozumíme, chápeme. Ovšem, vlastně když dám vodu sem na tyhle fencegatey, tak ona mi stačí na tuhle stranu. To znamená, že já ještě musím tady přidat extra fencegatey. To znamená, že se jich ještě nezbavím. A budou tady. 2, 3... 4, 5, 6. No jasně. Kůrník. 7, 8. A kurně, mám tady perly. Mám tady perly, super. Protože tohle to je teda poděl s těma fencegatama, ale co se dá dělat? Jo, super, to jsem vůbec nechtěl. Tak. Vlastně budeme muset vždycky přidat, no to teďko není vidět, Ivaro. Ale budeme muset přidat tady vždycky fencegatey na toto místo a vždycky o blok, aby to vlastně z té vyšší platformy to steklo, aby to nestejkalo ta voda, no a my jsme měli, čekej, ne, já vždycky poskoučím o kousek jenom. Ne, to taky nevyšlo. Endermite, jasně, čau pane. V pohodě. Tak.
Tohle bude ještě poděl, koukám. Si tady s tím hrát, ale prostě... Ty varo, ještě furt tam nedošáhnu. Takhle. Jo, a takovýmhle způsobem já to ještě musím udělat. Plus teda ještě tady zvednu to sklo a zvednu ho do vejšky pravděpodobně, aby vlastně tady té úroveň té fencegaty na tom bude blok vody a pak tam dám ještě jeden blok a potom budou sleby na této úrovni. Budou sleby a vlastně to zastřeší celou tu farmu. Takže mám další práce, já tam dám ty podpůrný, vlastně ty zábrany, oni teď vůbec nejsou vidět, takže to úplně zapadne. A až to uvidíte příště, tak už tady bude voda, bude i pod tím voda, bude tady prostě všude voda a bude to připravený. Tahle část bude hotová a v podstatě zastřešíme to až nakonec. Ale tohleto, já teda otevřu ty fencegaty, dám tam vodu, dám tam zábrany, dám tady okolo sklo a potom půjdeme dělat trubku. A doporučuji si pod ty fencegaty dát normálně hlínu. Udělat si tam plošinky z hlíny a dělat to na tom, protože se to dělá mnohem líp. A doporučuji to. Jinak bez té hlíny to prostě nejde pomalu. Je to bordel, po těch fencegatech se dá chodit. Já to ještě mám tak jakoby perfekcionalisticky udělaný, že vlastně všechny ty fence jsou otevřeným jedním směrem. Moje OCD by asi brečelo, kdybych to neudělal, takže to máme tak. Aktuálně moc skla už nemám, fencegatu mám jednu jedinou, ale teďkon bychom měli udělat to, že vlastně tady nám poteče... Au, zase mě hitujou parchanti. Tady pak uděláme trubku. Teďkon já půjdu udělat to, že odkopu tuhle tu hlínu a až ji odkopu, tak tady pojedeme 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Pokud se nepletu, tady by... Au. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Kurňa, to je... Už mám poslední maso, vy parchanti, víte o tom? Docela mě vadíte. Tak, já tady... Udělám takhle rychle jenom... Začátek té trubky. Budeme si muset dojít... Když se schováte za blok, tak vás nechají bejt. Ale jinak je to otravný, jak oni střílejí. Teďkon jenom si ověřím, že tady to je v cajku. Jo, doteče mi to až sem v pohodě. Je to správně těch 8 a teďkon půjdeme pak ještě dalších 8. Tady 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Tohle bude další část té trubky a pak půjdeme dolů. Dej mi tohle sklo. No a já si budu muset dojít teda ještě pro ty houby. Ty spanče. Ty mořský houby. A víte co? Dojdeme si pro ně hned. A od příštího updateu, to znamená od 1.16. Nazdar. Nazdar, pryč s tebou. Od 1.16 se budou dát ty houby vytěžit motykou. Jo, tak jsem se prokopat nechtěl. Sakra, kde jsem je našel? Někde jsme je našli. A já bych je rád získal na video. Tady. Tak. Protože já je pak budu potřebovat na vysušení toho tunelu, takže já si udělám ještě rychle pec, nějaký uhlí tady mám. Já jsem tady prohledával ty vraky za kamerou a tam bylo nějaký uhlí. Nebo jsme to na kameru hledali, no to je jedno. Každopádně já jsem tam prohledával i ty ruiny, jak jste mi psali, v každém domečku nebo v každé té ruině je bedna, takže nějaký uhlí mám, takže si můžu vypít tady ty spanče. Kolik jsme jich získali tady? Kolik jich máme?
25 plus tam mám asi ještě 3, že jo. Tady to klidně můžu rozbít, protože my to stejně pak budeme muset vlastně tady skopat. No nic, hele, já jdu si vysušit ty spanče a jdu odkopat ten spodek a budem pokračovat potom dál s tou trubkou. Tak, je to odstraněný a bolelo to. Musel jsem si vzít záložní maso a došel jsem si pro sklo a můžeme tady tu trubku. Já nevzal jsem si up ty houby. Každopádně tady bych to měl mít i správně, pojď, správně vysoký. Tu trubku tady na té straně a vlastně tady ta díra je 3 vysoká, což by mělo být dobrý. A ta trubka může být klidně i dál. Jo, s tím, že to asi o kousek dál ještě udělám. Tak a raz, dva, tři, čtyři, pět, šest, sedm, osm. A tu trubku napojíme a budeme tam muset dát ještě... Já nevím, jak mají být teďkon... Kurňa, tyhle ty rybáci, už abych vás tady sbíral. No to zároveň bude i XP farma toto. Každopádně, hoši, nech mě bejt. Tak. Každopádně ta trubka. Já nevím, jak má mít, kurňa, nechte mě bejt. Tady nevím, jestli to má být už tady zahrazený, anebo ještě o jeden bejš. Takže já si tady teď udělám zatím takhle tyto výškové bloky do třech, no. A budeme pokračovat. Ono, to nejtěžší máme tak nějak za sebou, jo. Vlastně ta voda, tady ty bloky, by mi to mělo... Jo, ty bloky to nevezme, protože ty jsou vlastně na úrovni těch fence gateů. Každopádně ty rybácí, ono je to vymrští vejš a pak je to prostě splaví, jako nás to teď táhne dál. Tak, já se podívám, jak pořádně má být ta trubka a dodělám ji. Trubka je tam dodělaná, aktuálně jsem tady na ostrově, protože si potřebuji vzít ty spanče, houby. A pár dalších věcí, protože se nám budou hodit cedulky, mělo bych být potřeba všech těch, počkej, víš co, já si vezmu celý ten šalkr. Hlínu asi ne, vezmu si spíš tady nějaký šutry, respektive to si vezmu celý sebou, pak si vezmu tohle a budeme udělat teď konto propadlo. A tohle by mělo stone slaby, to je v pohodě, to je až na střechu. Dobrý, teďkon bych měl tady to vysušit. Tady je ta roura a udělal jsem jí, že vevnitř je to dva vysoký a tady na konci je to už jenom blok vysoký, aby oni nějak nemohli vyskočit nebo co. A tady už máme bloky, jasně, ty vody, a tady to musíme vysušit. Takže takto. Takto, to je poprvé, co používám houby na vysoušení. Takto a takto. Super. Ještě pak budeme muset vysoušit tu rouru dolů. A ta bude teďkon tak, že bude... Musím si trošičku, tady si schválně nechám ještě přístup. A... Počkej, tady nahoře vlastně ty bloky bejt už. Počkej, já si udělám lepší přístup. Jo, pozor, takhle to nejde úplně. Tak, já jsem to udělal... Kurňa, v tom videu, v tom tutoriálu je to 16 bloků. Tohle tady bejt nemusí, tak. Je to... dobře... Takhle, tohle zatím nechám. Je to vlastně 16 bloků, já jsem to pak ještě o 8 protáhl. A aktuálně potřebuju. Tady je blok, pak tady bude ještě jeden blok hloubka a teďkon. 1, 2, 3 a na čtvrtým budou tady cedulky. A
vlastně pak tady budou tři... Jo, počkej, já bych potřeboval teď ten Chalkr. Tak, ten Chalkr s těma cedulkama. Tady. Tak pojď, já se tady připravím. 1, 2, 3 a 4. Teďkon tady uděláme tu děuru. Tak. Tady budeme taky pokračovat. Jo. Tady nevím, jestli ty rohy asi dáme pryč, ty nepotřebujeme. Tak, pojď. Tak. Super. Blok a 1, 2, 3, 4, 5 tady. Super. A tady budou další cedulky. A předtím jste mohli vidět, že tam mám jeden Chalkr s tou lávou a v minulém díle jsem pro tu lávu byl. A ta láva bude tady a bude ve třech vrstvách, proto jí je tolik. No, každopádně, teďkon my potřebujeme jít 27 bloků. Tady vlastně od té, jak je cedulka, tak od, vlastně pod cedulkou tak jdeme 27 a 28. blok pak bude už hopr, jo? Takže jdeme na to. Jeden, dva, tři, čtyři, pět, šest, sedm, osm, devět, deset, jedenáct, dvanáct, třináct, čtrnáct, patnáct, šestnáct, sedmnáct, osmnáct, devatenáct, dvacet, dvacet jedna, dvacet dva, no tak, dvacet tři, dvacet čtyři, dvacet pět, dvacet 27 a teoreticky teda tady už by měly být hopry. Jo, já si tady takhle vykutám. Ono to vypadá, že to bude dost mělký. A tady je ještě ten, ty vado. No dobrý, tak já tady jdu udělat rouru. Abych jsme pak mohli dělat vnitřek. Takže to bude paráda, no. Tam budu muset udělat nějakou místnost dole. To. Dobrý. No a tohle je jedna z posledních věcí, když poslední věc bude tam vlastně dát potom ten soul sand a odkopat ještě ten... No. Tady ty potvoráci by se neměli spavnovat pod tím. Tady máme vlastně úroveň, tuto, a oni by se neměli spavnovat pod ní. Jo, a mě to tady zničí konduit, protože já ho mám o blok vejš. To nevadí. Já přemýšlím, že bych to tady ale udělal trošičku jinak a vlastně dal to už na tuhle vejšku. Takže to se pak předělám. Trošičku. Každopádně. Vy zmetkové, to docela bolí, jako to, jak mi tady nakládáte. Takže já jdu dělat tady rouru. Já si tady připravím tu rouru a místnost tady dole a pak se ozvu. Tak jo, máme to tady hotovko. A no, relativně hotový. Tamhle jsem prostě udělal děuru. Já to teďkon tady musím vysušit. Takže jdeme na to. Zbytek jsem si dal ještě... Pojď mi. Zbytek jsem si dal ještě vyto. No, hezký. Znova vys... Kurňa, se nevymáčknu. Tam jsem jednu zapomněl. Au. Ty houby, že jsem si nechal ještě doma nějaký, respektive tamhle na té základně. Trošičku... vysušit. Tak, tam dolů jsem si dal rovnou čtyři hopry, abych věděl, jaká je ta správná úroveň. No tak. Tohle jsem neudělal bezvadně, ale pojď, dej. Dobrý. Šup.
To je všechno už? Super. Takže tady to máme vysušený. Tak, mám rád tady ten texture pack, protože tyhle ty hopry jsou super. A hele, už tady máme teda sucho. A v tomhle případě můžeme udělat ten zabíjecí mechanismus. Já teď u sebe toho moc nemám. Ale to, co bych chtěl, je minimálně to, že tady dáme nějakou, ať to tady trošičku vypadá, tak dáme sem co? Dáme sem asi stone bricky, protože vám rovnou chci ukázat, počkej, rovnou vám ukážu jednu věc ohledně stone bricku, a to tu, že dostali nový textury. Počkej, tak já ty hopry jeden tam nechám. Počkej, tady dole úplně asi není potřeba. Pod těma hoprama, aby to bylo. Ale tady už by to bejt mohlo. A dáme tam stone bricky. Tak. A už jenom na tomhle můžete vidět, že tam jsou trošku úpravy. A tady nechám asi ten gravel. No. Jo, rád bych ho tam nechal, to jsem chtěl říct. Tak ho tam vrátíme. Ten gravel je jako je předěl. Takže tam půjde pak pěkně zpátky. Šup. Tak. A tady to prozatímně vyplníme. Já bych totiž chtěl udělat jednu věc a doufám, že ji mám sebou. Já nevím, jestli to bude mít nějaký vliv, takže si sem dáme tyhle věci. Budu potřebovat dva dispenzery, tady do toho dva kybliky s vodou. A ty dáme sem a sem. Počkej, to znamená, že já budu potřebovat, ale počkej, možná je budu moc dát jenom sem, to bude lepší. Sem a sem. Budu se muset dostat za ně. A ono totiž tady dole má být voda, aby ty guardiáni přežili. A když tady ta voda nebude, tak oni nebudou přežívat a mě to bude dávat jenom materiál, což jejda. To jsem úplně neplánoval. Každopádně nevadí. Jo, ten gravel není úplně dobrá volba, koukám. Asi to předělám nahoře. A nebo musím být rychlej. No, to se nestihnu. Tak to odebereme. Nevadí. Víte co, tak já tam dám ty stone bricky taky. Tak. Ono to bude mít trošku štýl. Tak pojď. Dobře, tak jdou i sem. Jo, pak to nějak předělám, nebo to předělám rovnou. To bude asi lepší. Tebe taky. Šup a šup. Takhle to zaděláme pěkně, aby to bylo. Ty potvory mě docela štvou. Tak. Hele, za chvilku tady budete padat a budete umírat. Jo, jenže brzo tady asi nechci gravel do prčic. Hele, už to bude, už jdu pryč, čau. Dobrý, to sklo mi neuplavalo. I když možná jo, ale to je jedno. Jak jdou po mně, parchanti? No nic. Takže, to, co já potřebuju, je to, abych se dostal k tobě. A když si vezmu redstone, který budu potřebovat teda asi víc. Počkej. Mě teďko jenom zajímá, mám tady čudlík, abych ho nemusel kraftit. Mám. A mám jich tady hafo.
Ne, to ne, nefunguje. A tam je voda. To není dobrý. Takže já tam budu muset dát... To je vlastně v pořádku, protože, hele... Tady musí být ty... Hopry a bedny. Tady dáme teda... Momentum, takhle ty... Bedny. Podlaha se pak dodělá, to je v pohodě. Na těch hoprech já, respektive na těch bednách, já pak budu stát. Napoj se do toho, do toho. Do toho, počkej, tady to mám špatně, tady mám mít ještě... Jo, na to má být totiž ještě posunutý. Takhle. A ty hopry do toho. Myslím. Podle toho asi jo. Jo, ono to je pak udělané, že to můžete jít ještě dolů. Každopádně. Teďkon tohle to zadělám. Tady vlastně ty dole být nemusí. A stolik jich tu nemám. Jo, tady ani nejsou, to je v pohodě. Teďkon. Ty půjdeš sem a ty sem a tady. Se to musí trošičku předělat, ten redstone tady bude stejně jinak. Tohle tam v originálu není, to mám jenom já výmysl. A teď mi jde o to, abych to tady takhle zavřel. A vy potřebujete sem dát trapdory. Tyto. Šup, šup. A potřebujeme dvě páčky, abych já je zapnul. Tím pádem ten redstone musí jít potom okolo tady dál, abych zapínal a vypínal tu vodu. Jo, tohle to musí být takhle, plus další musí být tady nahoře. Nevím proč, nějakého důvodu to tady musí být. Takže to tu je. A v tomhle případě bych potřeboval teda tebe. Doufám, že se tady nepropadnu. A dáme sem tebe. Ne, tohle ne. A já bych to mohl nějak spojit, aby se mi to zapínalo najednou. Ta... Počkej, jak bych to mohl udělat pěkně. Tady je ten, jo, to bude. Tady by mělo, jo. Tak. To je přesně ončo. Já to udělám takhle na jednu páčku, nebo na, asi na čudlík vlastně. Takže teď kon. Se najíme. A budeme zadělávat. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, bezva, takže tady dáme ten repeater, tady to můžu zadělat v tom případě. Tak. A tady vlastně můžu mít klidně stone bricky už. A počkej, já to tady ještě musím trošičku zúžit. A takhle. Protože bych tady měl mít ještě ty druhý trapdory a ty by tady měly být kvůli tomu, aby vás to nějak zablokovalo a vy byste jakoby vás to neš... Kdyby vás trefili, tak ať vás to furt neposouvá dozadu. Jo. Teď už tady můžu dát to tebe. A tím pádem já si třeba tady dám zapínání té vody. Jo, tam je gravel, to úplně nechci. Teďko nechci, aby se mi to tady vysypalo moc, takže... Ano, to jsem udělal úplně výborně takhle v prostředku. Tady máme tebe... Ježiš. Tebe... Tady máme díru. Tady bastardi, vy tady na mě čekáte, co? Tak jste dočekali. Za chvilku to bude hotový. Respektive zabíjecí část bude hotová. A pak
budu ještě udělat tu druhou důležitou část. Tady si dáme zatím torčky jenom. Tady bude teda ta páčka, pokud to... Ne, tam tady nebude, takže bude... Dejme tomu tady. Šup. Já bych ji tady nějakou mohl mít, že jo? Takže ji dáme jenom jednoduše... sem. A pokud ji zapnu a hodím sem něco, tak by to normálně mělo přijít, neovlivňuje se to. Super. Prd, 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 prd. Ne, ta páčka musí být na zdi, ale... Počkej, čudlík, ne páčka. Mám tady nějaký nekamenej čudlík. To jsou zvuky jak predátor, ty vado. No dobře, zatím tam dám asi teda čudlík, nebo nemám tady nějaký blok? Jiný. Šup. Ideálně bych tam dal lapis, aby to bylo modrý. Tak, v tom případě dáme tam tebe a tebe. Zapnu to, dává to vodu. Vypnu to, vodu to nedává bezva, to je přesně to, co jsem chtěl. A teďkon to tady můžu zvesela zadělat, tohle funguje. To je paráda, tady můžu udělat takhle asi podlahu. Tady asi budu ty bedny vyndavat a tady si udělám nějaký sklad. V tom případě nemám tady spíš... Počkej, kamení potřebuju a dám si tady spíš ze slebů. Podlahu. Vím o tom železu, ale železa mám. Tak. Teďkon tady mám jenom dva bloky vejšku. A když dám bednu, tak ji otevřu, to je v pohodě. Takže v tom případě bych to udělal asi jinak, a to tak, že tady stejně jenom potřebuju sklad. Takže... si to tady trošičku upravím, a to takovým stylem, že sem dám asi schody. Já potřebuju ještě někde portál, tak ten může být tady bokem. Jo, to je v pohodě, tady bude třeba portál a pak budou... 1, 2, 3, 4, 5 beden. Jeden. Počkej, to bych tam musel dát asi, ale schody ne, ty budou lepší. Dáme sem schody, to bude lepší. Tak jo, tohle už je takový designový, takže já si to tady dodělám nějakým způsobem a pak se půjdeme vrhnout na ten vršek, nebo respektive na tu Soulsand část. Tak, já jsem tady ještě zapomněl jednu věc, a to tu, že se musíme dát tu vodu. Počkej, já jsem si ten druhý kyblík zase nenaplnil. Tady bacha, už se můžu zabít. No tak, ještě jsem tam nedal tu lávu, naštěstí. Šup tam, šup tam. Počkej, já když tady spadnu dolů, tak to bude bolet, tak to nechci zatím. Takže já pak vylezu někudy tam tu. Já můžu vylézt vlastně tam tudy. Pohodě. Tak, já jsem vůl, já jsem si nevzal tu vodu. Teď už jsem si ji vzal. Takže, šup, šup, blbost, takhle, nekonečný zdroj. Vezma. Tak. To jsou jinak mý jiný dva kybliky. Tak a teďkon chci udělat jednu věc a chci si označit, jak tady vlastně bude ta farma. A já vlastně už tam můžu i nechat ty, aby to bylo vidět. Kurňa, tady mě bude štvát ten kelp. A ty guardiani samozřejmě. Tady potřebuju vědět, odkud ten blbej kelp prostě, abych tady mohl udělat. Tak pojď.
tudy se prokopeme dolů a prokopeme se až sem. A tohle bude můj... Tak. Jeden sloup. Já pak budu úplně dole vědět, jak mám udělat to. Jak to mám vlastně to. Ty varo, chlapci, se tady spavnujete, to je hrozný. To je dobře, že se tady spavnujou, že jo, ale... Počkej, já se potřebuji najíst. Ještě tady je ten konduit. Já doufám, že mi vystačí bloky. Já nemám moc kamene u sebe totiž. Au. Tak pojďte, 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 pojďte. Ne, já si to tady potřebuji ohraničit. Guardiani jsou asi ty nejhorší mobové, s kterýma se dá dělat, ty vado. Jo, a na poslední mi to tutově nevystačí. Já jsem si z toho nadělal totiž stonebricky. Dobrý, a vlastně ten prostředek se musí celý skopat. Takže to bude masakr. Sea lanternu mi dej. A teďkon máte dvě možnosti, buď si to vysušíte a skopete si to bez guardianů, anebo to uděláte na pankáče a prostě to skopete takhle mezi s tím, že jsou mezi váma. A já to udělám asi na pankáče, takže prostě tohle všechno teďkon musí pryč. Takže to bude sranda a já si sem dám asi beacon, ty vado. To bych asi mohl, já ho mám sebou. Ale nemám ty šutry. Takže si to jenom tady lehce. Dejme tomu, že tady. No tak, vlez tam. Jo, je to tady. Tak, a dejme tomu... Tady teda, jo. Já si to tady skopu. Nějakej gravel, to je hezký. Já si tady... Jo, blbý je to, že oni jsou tady naspavnovaný, prdlej naspavnovaný, oni se, dole by se spavnovat neměli, jenže oni se tam nakýblovali. No a já to prostě musím odebrat. Teďko potřebuju stone. Tak. OK. 20 šutrů, to bude málo. Je ten, je ta díra. Tady. Pojď, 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 to by, třeba to klapne. Neklapne a neklapne to okolik. O dost. Takže jdu ještě něco nazbírat, ono to není nutný, úplně to je jenom fakt designovka. Ale já to chci vidět i tady dole, kde to potřebuji vykopat. Chlapci, docela mě štvete, chtěl bych použít i peprnější výraz, ale zase se nebudem zase tak rozvášňovat. Jo. OK, 11 bloků už by mohlo stačit, ne? Tak. No a já jdu teďkon tohleto všechno skopat a až to bude skopaný, tak to bude chvilku trvat, no, každopádně já si sem postavím beacon a půjdu na tom dělat, no, a uvidíme se, až budeme pravděpodobně zastřešovat farmu, protože já tam asi rovnou dám i ten soul sand, ty varo, škoda, že není ten replay mod, to by se už makalo. Já mám málo těch lantern, já myslím, že jsem jich vzal víc, ale tady jsou ještě dvě. Já si je dám ještě tam dolů. A já jsem si sebou nevzal žádný obsidian, co? To znamená, že tam dole nebudu moc mít portál, i když já ho mám tady. Takže já si tam přesunu rovnou i portál. Něco udělám. Ideálně bych to měl celý stěžit, to uvidím, jak bude dlouho trvat. A my se uvidíme, až to bude hotový. Takže takhle vypadá ta naše
místnost pro to, kde budeme tady zabíjet ty potvoráky, tady jsou ty bedny, tady je upravená podlaha, přidal jsem sem portál plus výlez nahoru. A já si teď vezmu Soul Sand, protože jsem tam, pojď ke mně, vymlátil, respektive vykopal. Tady máme výlez ven. Tak, vykopal jsem ten vnitřek, konduit jsem přesunul tamhle. A potvoráci tady po mně jdou, ale mám tady beacon. A mám dva, dohromady jich mám šest. A mám tady danou haste dvojku a regeneraci se strenčkou. Takže můžeme aktuálně tady do toho prostoru, který je vykopaný a bez té strenčky, respektive bez té regenerace by to šlo pěkně napřed, tak tady můžeme vyplnit ten Soul Sand a to se dodělám za kamerou, každopádně to bude zase porod kvůli těm Guardianům podělaným tady. Protože samozřejmě se v tomhle prostoru spavnujou nejvíc a to je to, co chceme, aby se nám potom sbírali. Aktuálně ovšem to doplnění toho Soul Sandu bude bolet, takže jdu na to. Tak už se nám tu hoši tamhle hromadí, ale mám to tam ještě zabarikádovaný, protože tam nemáme tu lávu, kterou tam teď půjdu dát. A takhle to vypadá. FPS tak nějak kolem 30, protože těch bublinek je tady hafo, jsou to přece jenom partikly. A partikly něco zabírají. Teď bude horší to, jak já tady dám lávu, aniž bych umřel. Já jsem si nevzal nějaký bloky, takže mám tady jenom danou tu hlínu. Já si musím skočit ještě pro další hlínu. Takhle tady dolů. Ono mám vyzkoušený, že oni se mi už tady zabijou, pokud tam nebude ta voda. Jo, takže jakoby na sbírání věcí je to v pohodě, ale pokud bych to chtěl i jako, kurňa, kde je ta hlína? Tady je. Pokud bych to chtěl i jako XP farmu, tak proto tam musí být ta láva. Počkej, já to tady nechám zatím otevřený. Jdu ji tam nasázet. Tak, momentum. A kluci, jakmile to tam nasázím, tak jste všichni mrtví. Tak, pokud byste v pozadí slyšeli nějaký divný zvuky, tak je to Karča. Tak, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, kyblíku s lávou a jdem to tam pomaličku dát. Já to potřebuji dát všude, právě tu lávu. Takže to dáme tady pod nás. Tady, mělo by to být prej takhle celá vrstva, proto je těch kyblíků tolik. A tamhle. Šup. Šup. A šup. Tohle chcete vidět, že jo? Kdybych náhodou umřel, tak prostě ať je to natočený, že jo? Tak. Dalších. Raz, dva, tři, čtyři, pět, šest, sedm, osm. Prd. Dáme to nejdřív pod. Sem. Tak. Tady. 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 Tak. Už jsme v půlce. Pokračujeme dál. A chlapci, pak vás tam pustím a to se budu koukat. To se budu rád koukat, jak tady umíráte, protože vám to všechno vrátím. Tak, kybliky vrátit a zase posledních 8. Super. A sem. Sem. Hlavně se blbě nepřekliknout a nepadnout tam do téhle vize. Místo nich. To by se mi nelíbilo. Tak. Paráda. Šalker k sobě, o ten bych přijít nechtěl, tohle pryč, ale ona je tma, to nevadí. Tak, bezpečně vyskočíme, tady to zahradíme, ať už tam nemůžu spadnout. A chlapci, ježiš, ježiš, ježiš,
rychle to zadělat. No a co poslední zbývá, je udělat tamhle střechu, ale já se jdu ještě rychle podívat dolů. Chlapci, vy se teď budete ale zabíjet, to nechci. Chceme vyzkoušet XP farmu dolů. Odložíme, takže zapneme vodu. Sakra, oni mi poumírali. Nebo plavou v té lávě? Ne, už padají. Tak. Už padají, už to funguje. V podstatě máme hotovo. Jenom to zastřeším a bude 100% hotovo. A schválně? Tyjo, to jsou zvuky. A už to lítá. XPčka, itemy. No, tady bych mohl dát ještě bloky teda. Tady dáme ještě bloky na zahrazení. Tak a tak a je to hotový. No a už to tady pěkně padá. Dokonce i pečený maso, protože máme ten fire aspekt na tom meči. Super. Akorát to ubírá, no. Trošičku. Takže když vypnu vodu, tak je tady vymlátím. A hoši tady můžou jenom padat. A zabíjet se. A mě to bude dávat ty itemy, o který jde hlavně především. Tak jo, já jdu teďkom zastřešit tu farmu a to bude pro dnešek vše. Jak jste mohli na průletu vidět, farma už je kompletně hotová. Mezitím, co jsem dělal tu střechu, tak nám napadaly tyto věci, je toho docela dost. A když tady budu chvíli AFK, cca půl hodiny, tak bych si dokázal tipnout, že tohle to naplníme. Tady mám pak rozstřízený tady ty krystaly, tady ty shardy, tady potom ty ryby. A tady mám bloky, není jich upřímně moc, protože když jsem kopal vlastně ten monument, když jsem ho skopával, tak jsem většinu bloků nechal despavnout, protože to tam prostě hodně lagovalo, plus vlastně hodně těch bloků, který se odkopalo, tak bylo toho kvantum a prostě jsem to nechal despavnout, abych s tím měl menší práci, s tím, že stejně z těchto těch mobů, z těchto těch předmětů si vyrobíme ty bloky, které budu potřebovat. A to je pro dnešek ode mě vše, takže doufám, že se vám dnešní díl líbil a uvidíme se zase někdy příště. Takže jo, čus bus a čágo bágo u příštích videí.